Ahoj, děti! Strana nadepsaná B3 je zakončena čtvrtým cvičením. Tento typ cvičení jsme společně již dělali. Tak si myslím, že byste to mohli nejdříve zvládnout samostatně. Zvládnete to? Já si myslím, že ano. Takže prosím, přerušte video, samostatně vyřešte, vraťte se a. Porovnáme řešení pomocí interaktivního cvičení. Dejte se do práce, držím vám palce. Výborně, máte hotovo. Jaké bylo zadání, to jste si přečetli nejdříve. Přečti a napiš svislé čáry. Výborně, kterými budete ta slova oddělovat. Tak a já jsem říkal, že si to zkontrolujeme pomocí interaktivního cvičení. Řekněte mi slovo, které jste první oddělili čarou s Sova. Dobře, tak já ho takhle vyndám. Další slovo. Sokol. Fajn. Další. Vrána. Mhm. Dalším slovem bylo slovo datel. Tak. A nakonec vám tam zůstal vrabec. Výborně. Takže si ještě otevřeme řešení a postupně jste čarou s vyslou oddělili. Sova, sokol, vrána, datel, vrabec. Máte? Výborně. A teď ještě otázka, co mají tato slova společného? Mhm, mm jsou to jména nebo názvy? Ptáků, ano. Sova, sokol, vrána, datel, vrabec, to jsou všechno ptáci. Výborně, i čtvrté cvičení jste skvěle zvládli.